Takže čau to lidi, vítám vás po delší době u videa, který bude z mojí plochy, bo je to vlastně tutoriál, jak si dát do hry Spin Tires nějaké auta nebo různé mody. Takže já si mám třeba Tatru. Musím kliknout na Tatru teda. Ano. Kaš. To je pěkná, ale tady to mě zaujala. Budeme se na víc screenu. A dobře. Potom počítač to nezvládá. A to šíleně. No nic, takže já si to teda stáhnu. Takže kliknete tady na to download from server. Já už to stažený mám, tady prostě počkáte, potom dáte download, se vám tady objeví download. Když se to stane třeba na plochu. Pak si najdete tady tu, takhle otevřete tu složku, otevřete si média. Potom kliknete na to Spinter s pravým. A dáte tady to, v češtině to je, že otevřít umístění souboru. Kliknete si na to média, který je takhle v raru, ne tady to, co je průzkumníkově, nebo nevím, to můžete mít vlastně asi oboje. Prostě tady to v raru. Ano. A to, co máte tady, to smete sem. Jenom to prostě přesunete. OK. Zase OK. A chvíli počkáte. Doufám, že budeme čekat nějak extra dlouho. Ale ono to za chvilku snad rozběhne. A už by se to mělo rozběhnout. Už to jede. To jen takhle vlastně nakopírujete. A pak to takhle pozavíráte, nebo to je jedno, jestli to pozavíjete, nebo ne. Tak,